As Varen collapses, his arsenal of destruction collapses with him. He struggles with death as all do, until, from the rotting husk of his dying corpse, a smoldering white light rises. This is his true form, unholy, furious light. Those that survived the battle look on at it and you in awe. Its voice resonates in the hollowed corpse of the Angel of War. Free. Finally. For 10 epochs and the lost epoch, I have suffered in my prison. Do you see? Tell us your name, creature. I was Varen, Angel of War, Duke of the Lost Epoch and the Fallen Angels. Varantor is my kingdom, my triumph and defeat, my tomb. You lost. Accept your fate. My fate is yours, Eliana. I shall grant you entry to Varen, my home, and yours. Avi, no! Stand back! Avi, what happened? Your armor! I absorbed him somehow, in my armor. Cože, absorbovala jsem ho? I can still feel his will. Laurent? But for what? I have no idea, but we have to. Co je Máňu? Kde je Máňa? Dual. Jo. Půjdem pro to Dual. Kde jsi? Jinak. Bych to mohl udělat teda trochu jinak. Protože mi přijde, že dostávám strašně málo. Strašně málo zkušenosti, takže. Je toho taky. Tak. Teď to vytopnem. Tady taky. Vyměníme je. Tudle, aha, jo, takže ne. Musím jít sem. To je furt málo, aha, dobře. Tak. Tohle pryč, tohle pryč. Sem. Tak. Ještě tady nějaká jedničková. Dvojka. Tady jedničkový. To bych klidně mohl vyměnit za nějakou dvojku. Protože ty jedničkové si myslím, že nejsou potřeba. Tak, a z tohle dvojkový. Lenže já jich víc nemám, no. Leader shopu. Pokonem, co bychom mohli z toho sundat. Tak tam toho není zbytečně dolů. A. To je divine. Mám tady něco, co dává divine. Divine damage.
aspoň takhle. Tak. Psychika. Psychika. Takže potřebujeme to trochu vylevlit. Takže ty vole, já nemám, ale takže jinak. Aha, ale já chci prachy. Já to chci právě opačně. To je prima. Tak. Já to prdím. Tady chyb, třeba bych dát nějaký primár. Možná tak aspoň kritickou šanci. Nic, no tak. Jdem dalej. Tak, konečně můžeme jít do toho. Jo. Inoel, you may end. Uvedem, co půjde pobrat. Tak schválně. 59, to je málo furt, tyjo. Ufane, ahoj, ahoj, zdravím tě. Užij si bavendo. Já jsem právě, nevím, jestli to stihl nebo ne, tak jsem měl velký fight proti jakému Veranovi. Trošku tvrdý kořínek. Výhoda, že se ani nepohnul. Jedna taková malá nevýhoda, že kdybych... Co to hraju? To je Disciples Liberation. Nevím, jestli tu hru znáš. Ono to, já jsem to hrával kdysi jako děcko. To bylo, myslím, první jsem hrál Disciples 2, nebo jak se to jmenovalo. Je to hodně podobný, jak Might and Magic. A vyšel... Letos vyšel tady tenhle nový díl. Tak jsem se rozhodl, že do něho půjdu, protože jako děcko mě to bavilo. Ale za chůbe bitva, tak uvidíš, jak to funguje. Zkusím tady zprava. Že bude nějaká bitva, kterou nemůžu přes... nebudu moc přeskočit, tak tam to uvidíš. Že kdybych bojoval v každé bitvě, tak to je strašně zlouhavý. 23. Jo, takhle. No to já se to. Věřte tomu, že za chvíli určitě nějaká bitva bude. Kterou nebudu moc přeskočit. To se nebojí, za pár minut to bude. No, kluku vydrž. Mamka v lékárně, brácha nemocný, jej ty vole. Ten tady mám dost, jo.
Vydrž kuku. Budilo se mi miminko. Já pomalu nezvládám školu. No ty mu pomáháš práci. A co dělá táto za práci? Že mu tam pomáháš? To je vole. Máme dvě firmy. Inoel, the High Father has returned you to us. Avi, this is... I don't know what this is, but it's insane. Let's... The life I had is over, Ori. Well, of course I'm curious. Tak ty vole, máte určitě na hlavu. Jedna, co dělá doplňky stravy, medisirupy a hlavně medoviny. Ty jo, medovina, no. To je dobrý doplněk stravy, no. Medovina. My daughter, I cannot see you, but I can feel you, hear your heartbeat. I am Inoel. I am your mother. Time passes so suddenly, and yet, you are old enough to wear your father's armor and bear the seal of angels. I knew it. I always knew it. I have so many questions. If you are who you say, I will find you. Jo, mě tam nejde mě tam myslím odkazy nejdou, protože... No, my daughter, the love I had for your father nearly tore the heavens apart. There are many who... You sense it too. I must go. Take Rift. It was my sword. Just as your father is always with you to protect you, I can always be with you to guide your hand. Go unseen, Aviana. There are many... Avi! You're all right! Of course I am. You froze. For two moons we waited. We could not approach. Já třeba dělám v lékárně covidové testy. It wasn't gibberish. You were speaking the angelic tongue. You kept saying the name. In the last epoch, my family warred against her. We whispered tales of that sword in your hand. It... The look on your face. Avi, what happened? Inoel is my mother. We grew up together in the Lows. Our houses were right next to each other. I know, Ori, I know. How about... While we're at it, the Demon Forger in Aelkot said we need our warrior... Škola, práce, tyjo, druhá práce. A tak zase táta musí pochopit, ne, že musíš víc dělat školu. Než jako aby svojem utrčel v práci. Víš jak. Takže my si musíme vrátit zpátky. Vůbec, je to naše firma, my to potřebujeme udělat. Jo, tak to jasně, že jo, ale to neznám snad žádného známého, co by po svým děcku chtěl, ať nechodí do práce a radši machá, že? Každý tata chce, aby děcko vystudovalo boji. Dostávám za to, co je zaplaceno. A tak to je zase dobře, no.
protože já jsem si vydělával už na začátku střední jsem se začínal vydělávat, takže jsem si potom mohl koupit, že můj táta mi vždycky říkal, co potřebuješ, to ti koupím, ale co chceš, na to si vydělej, takže jsem od 15 jsem si prostě vydělával, no. No to tak nejlepší, aspoň člověk v mládí už ví hodnotu peněz. Takže dneska ty děcka vůbec ani nevíjou. Ty chcou jenom... To dělá 100 testů za jeden test. Přesně tak, no, na co si ukážou, to mají. Přijdou a řeknou, kamarád má iPhone za 30, já to chci taky, že jo. To je kravina, že? Co pak si děci bude, že byl tato rozmazlený? Nebudu schopný vůbec v tomhle životě fungovat bez rodičů. Furt nic? Ty vole, mě z toho klepne. Tak. Já tady mám nějaký nový věci. Bylo to dobrý. Komu to strčím? Já to někomu nacku. Ty vole, tohle je jako hodně. Inteligence. Asi nic, dobrý. Tady jsem se dostal. Málo. Dexterity, kritická šance. Ano, holi. To je jedno, no. Třeba to nemám. Níloze. Já znám pár takových případů a zrovna jeden u nás v rodině bohužel. No a to je nejhorší takovýhle. To je jako úplně... Tak bez rodičů neudělá ani ránu, že jo? Dělej tohle. Nebůžu. Tyhle aspoň. Třeba. Tyhle taky nebudu, to je škoda. Bratranec, je mu 8 let a chová se, jak kdyby měl mít teprve 3. No ty vole. Tak to nechceš, no. Strašně špatně. Něco takovýho. Já se
prostě z těch děcek nebude vůbec nic. A že ať si rodiče dělají, co jsou, viď? Se svýma dětskama, ale pak to tak dopadá. A pak si stěžují, že ty děcka nechcou chodit do práce, jo? Že proč? Pojď se na Ameriku, no tak to je úplně ztracený případ, to jsou jeden kukur vedle druhýho. Easy, normál. Tam asi sem, ne? Tam nesmíš svému děcku dát facku na domácí násilí. No a v Dánsku, nebo kde to je? Tak Wotan's grave, a rotting god's corpse crawling with the restless dead. Tak ti děcko můžou sebrat. Sociálka už hodně nikdy nedostaneš. A pak se diví, že borec vezme kver a jde střílet školu. No. Well, it's not the nicest neighborhood. Ty rodiče retardovaní. The nightlife is so... Come on, Al. Too soon! So whoever you are. Who? You have much to see, Eventide. If you are ready. Ready for what? Aviana, are you well? Who are you speaking to? This feels wrong. Come, gloaming child. I can't be the only one who hears the voice. Well, every beast and bastard for League. Sky madness. This is not the place to look, if I'm fine. Maybe one of the healers. We're moving on. Avi, that's... That was a... First explain what you're doing with these penned up undead. Your explanation had better be good. Yeah, when I pass out and wake up in a cell... We had no choice. We intercepted communication that our mana flows were going to be targeted. We suspected outsiders like you. Ridiculous. But after you... Meaning... Gift me. We found out it this can to, compensate you for the... We'll help you stop... Of course, you are... Oh, you think that... You're one to talk. Ah, so our tepid... Tickle us with your feeble tortures if you're going to, but spare me your prattle. The hum of your veins is already deafening. Not all torture... Avi... This is not... This is a... Stop. Speak. My name is... We were to poison the supply. Once we might... That was... Chilled? Yes. You fool. Then the tunnel... Yes, it's a map. It's a map. It's a map. Yeah. Ty vole, já si musím bojovat. A to asi všechno přeskáčí a uvidíme. Skáču toho budu vypadat. Thank you.
dám na ten konec. Až použiju. Tenhle, teď měla začínat ta moja. Nic no. Udělám. Death is close. Come on, Sam. Bones are for crushing. Nothing is close. Yes, now. That's very important. You will be purged. Okay, well, dobře to udělal, dobře. Move out. You're mine. Ilion forever. Fire. Change. Annihilation. Let's go. A znova. Aha. The line must not break. I call on his holy fury. This is Oilantop. Move out. Face your death. Get.
Hell. Iron. Today. Feel his wrath. Can you hear the voices? Let's move. Tim? Die. This should be fun. Die. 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 My father, shine a light. I will carve his sword on you. Voices. Mortis, then another. He seems broken. Agree. Wait. The time has come for me to begin the ritual of the crow's dance. Arm yourself, old. Počkáme, čiž počkáme a uvidíme. Uvidíme, jak to bude, když to přeskáčeme.
for my dread queen. The life stream drains from you. Ty vole, plošné, jo? Parchant. Co když půjdu sem? Oh, I will enjoy this. Víme. Nejde. Bones are for crushing. Jsem uvidět, no. This suffering must end. Takže když půjdu sem, dostanou to hodou a ten. Kolik to je? You're mine. Meet your fate. Make your stand here. I will carve his sword on you. You will serve me in time. Death, rebirth, and death again. Fire. This suffering must end. Father, guide my blade. I call on his holy fury. Tenhle brzo pojde. Se posunem trochu.
Decidus Hoylentov. No, už se posunu, už není potřeba. Can you hear the voices? Wrath. Dobře, Iron. Co? Dvakrát nic, jo? I will carve his sword on you. You die today. Aspoň sem. Face your death. Minul. On minul. No, co bys na to řekla? Dobrý. Death is close. Aha, tak nic. Death. Hate. The twin moons, red and blue. Scorch the future. I am his vessel. High Father, shine a light. Huh? Řekni, že to dosáhne, řekni, že to dosáhne. The life stream drains from you. Where I go, darkness follows. Nevím, to asi zapadlo. Už jsem viděl, že to je zbytečný. Ale... Stand down. Minul, jo. Ty krávo. Quickly. Yes. This is the part. This, the it is the You ever tell- Try to- Command Empire. Bit. Co mám za ty schopnosti? Ale...
Já bych chtěl vidět ty kouzla, který máš. On hojí. Strong bleeding attack. Primár protekce. Purify. Negativní. Unholy. To healuje. Co tady ještě je? Toto, aha. Ty vole, tohle vypadá jakože dobrý. Eklipse. To si dám. To je přišlo jakože dobrý. Tak to já musím rychle. On je tady. Tady no. Prdnul, ale tady. To tohle, to ani nepoužívám. Psychický. Tady asi nic. Tak, teď mám trošku kouzílko. Doufám, že se má nemůžu vzít. Nemusím. Dobře. My sister. Murderers of the twin. Come on, look at them. Dim it up too. There's some energy. Takže. Aha, ty krávo, tam nemůžu, jo? Ukaž tohle. To jsem teda zjedevý. Musím. Dávat i ten
to není špatný, ale... Ne? Serve me in time. Death again. Hell. Wait, Sam. Léčení, no. Jenže on zase ne... Musím jít blíž. Tady nemůžu. Prostě nemůžu. The line must not break. Yeah.
pasovat, protože... Today is a good day for a fight. This should be fun. Fury. Ten by měl skapat. Let's move. To schválně vyzkouším. You're done. Alien forever. Hi, Father. Shine a light. Father, guide my blade. Look, let's hope this...